Vážení cestující, rychlík číslo 867 z Vltava, linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 11 hodin 36 minut. Vážení cestující, rychlík číslo 867 z Vltava, linky R19 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, který dále pokračuje ve směru Brno.